Takže tohle je první, oficiálně první vlog, kdy se to bude aspoň trošku týkat domečku. My jsme se teď oblíkli do tady toho nemoc atraktivního oblečení a jedeme na domeček, protože tam jdeme některé věci už odnášet a přenášet a tak. A já potom se vrátím a využiju toho, že Marova ségra nebude u ní v bytě a natočím vám některé... Ježiš... A natočím vám některé věci, které jsme už koupili do domečku. Takže teď jdem pracovat. Restaurace rovnou. A budu je chtít nastříkat zlato a normálně do kuchyně si je potom dát na bazalku, mátu, petrželku, nevím na co všechno, prostě bych v tom chtěla mít v kuchyni bylinky. Dneska je sobota, nevím kolikátýho, 17. mám pocit. A my teď právě jedeme znovu na domeček. Byli jsme tam před obědem, teď jsme byli na obědě a jedeme znovu a jdeme kopat díry na odpad, mám pocit. Takže zase vypadáme úplně jak na to hlídku, ne? Já jsem zase jak fashion modelka. Stoj. Teda 16. února. A naše kuchyň už je vyklizená a úplně krásně tady světlo. Já se hrozně těším, protože ty okna budou úplně stejně takhle a bude tady strašně moc světla a bude to krásný. No a
vám ukážu i tu druhou stranu. Jej. Každopádně už to postupuje úplně, už máme půlku takhle hotovou a teď se tady tohle bude celý bourat a dneska asi ještě střecha a příští týden nebo možná zítra se budou bourat tady stěny. Jsem vám jenom odpověděla. No a já jsem vám teda chtěla říct něco o domečku našem. Mokrou hlavu. No, chtěla jsem vám říct něco o našem domečku a rozhodli jsme se teda ten náš domeček zbourat a na tom samém místě stavět znovu, protože přece jenom... Ej, vypni tu televizi, Maru. Protože přece jenom ten domeček je starý už hodně a my jsme měli strach, že by nám začal padat za chvilku na hlavu. Tak jsme se rozhodli, že ho zboříme a postavíme znovu. No a dneska už jsme teda bourali takovou tu kuchyňskou část a teď budeme čekat na povolení ke zbourání zbytku toho domku a pak se to úplně rozjede, protože budeme stavět ten domeček a už se začne potom dělat všechno takový to příjemnější. Takže tak, chtěla jsem vám jenom dát vědět, že ten domeček budeme bourat a že určitě bude miliarda dalších videí s domečkem. Chci teda teď ukázat ten návrh, o kterým jsem mluvila. Jenom upozornit, že jsou teda věci, které budeme mít potom do domečku, takový fakt jako designovky. A je to teda na odkládání tady tak telefonu. Fakt designovka prostě. Je to teda na vajíčko a tady si dáte takhle sůl. A do toho si dáte normálně čajové svíčky, zapálíte to a vypadá to hezky třeba na stole jídelním nebo v ložnici, nebo tak. Down the years it's been a ride. And now I'm sorry, I want all, it's not in tonight. And on, as we go, we seem to fight. But baby, that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye. And this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone. Memories are the drug we're on. But darling, just remember that there's never a goodbye. It's falling
there's never a goodbye. No tak to je přímo nad tím. Přímo. Krásné dobré ráno. Já vás vítám ze stavby. Dneska je teda sobota. Ani nevím, koliká týho. 28? 29? Tak nějak. No a my teď bouráme velkou část teda domu. Bouráme střechu. A tak. Je to tady docela husté. Tak dneska je 12. července a my bouráme beton na zemi a jo.
Krásné dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu. Dneska je teda sobota, nevím kolikátýho, takže vám to tady napíšu. Tak dobré ráno, dneska je 28. července, neděle. A my jsme včera v sobotu kopali základy, tady už kus. A dneska budeme kopat zase další kus, protože se Mara rozhodla, že to budeme dělat ručně, takže kopeme základy ručně. A už máme malou část hotovou a zbývá asi tak dalších 89% vykopat tady na zahradě, takže sranda. Tak dneska je 11. srpna a chlapi teď sundali zrovna tu část, kde byly ty velký vrata, které jste mohli vidět vlastně zvenku našeho domečku. A takže tam vznikla obrovská díra a už jsou vykopaný, hodně velká část základu je vykopaná, takže posouváme se. A já vám v dnešním vlogu ukážu, jak tady z toho dělníka špinavého spaceného ze sebe udělám, berte mě s nadsázkou, modelku. A ještě předtím jsme teda teď na stavbě ráno a jdeme tady něco prostě dělat, kopat zase nějaký asi základy nebo cosi. Tak, krásný den, dneska je teda čtvrtek, napíšu vám tady kolikátýho, protože to vůbec nevím, ale ten hluk, co teď slyšíte, tak je zrovna teda pan, který přijel s betonem. No a jdeme zalívat teda dneska základy a pak se bude už stavět, takže já se těším. Down the years it's been a ride, and now I'm sorry I want all, it's not in tonight. And on as we go we seem to fight, but baby that's just the way we love, and only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be, and yes we don't have time to say goodbye. And this ain't the... Tak krásné dobré ráno, dneska je teda 8.9.2019 a já bych teda tady tím chtěla ukončit tady ten house vlog, druhej teda, a třetí, co uvidíte, tak už bude postavený celý domeček, první jste viděli úplný začátek, druhej teda tady tu naší polovinu už hotovou, vlastně zbouraný celý dům a už se dělají základy. No a jak říkám, třetí díl teda bude, nebo třetí část bude vlastně už dostavěný domeček. Takže doufám, že se vám tady ten trošku jiný vlog líbil. Bylo to takový vrácení do minulosti, jak jsme začali minulý rok a kam jsme se dostali až teď. No a já vám naposledy ukážu, jak to teda teď vypadá a vlastně uvidíte až v tom třetím, v té třetí části, jak to bude vypadat nakonec. Takže doufám, že se vám vlog líbil a já vám budu ukázat. Memories are the drug we're on, but darling, just remember that there's never a goodbye. It's falling, there's never a goodbye. So there's never a goodbye.